Ahoj, zdravím vás, jsem Chosa, jak jste mohli vidět, ráno jsem byl ještě u fajfky, byl jsem vyměnit svíčky, protože už ty starý úplně nepálil, už byly prostě vypálený, takže šup pryč, teďka máme krásný nový, už to asi jede, libovka, jedna báseň. No a teďka nás čeká vlastně jenom si zabalit věci, odvíz děti, zvířata, všechno a pak vyrážíme na Libros do Ostravy. No a samozřejmě já tam budu teda ukazovat 15 a jsem si říkal, že zároveň zkusím natočit i nějaký video, který potom bude vlastně ukrasty, takový akční z toho závodu, z toho driftování, samozřejmě nějaký vlog, na který se vrátě díváte. No a to zatím všechno. Jdeme balit, jdeme makat, času málo a práce hodně. No to dám musím ukázat. To je ta krabice z IKEA na věci přepravní, je přesně dělaná jak na tady to. On tady schovanou natáčecí techniku, je tady Ronin, foťák, všechno, baterky, nějaké vysílačky, objektivy a tak. Prostě úplně totálně pecka. Pravka a pozor, ta půjde. Půjde sem, pojď. Je tam taky. Jako prdel na hrnec zase. Tady tentokrát mikrofon, další převodníky na paječe, kabelky, stojánky, jo, všechno možný. A by taky byl nějaký krásný zvuk, zkusíme nahrát nějaký pěkný zvuk. Ten mikrofon je určený na nahrávání pěkně 3D zvuku, takže dobrý, taky fajn. Tohle to je potřeba na dlouhou cestu, jinak vám praskne hlava, takže to tam jdeme naimplantovat tuto ucpávku. To to vypadá. Takže jsme zbalení a vyrážíme teda do Ostravy, čeká nás krásný 400 km, ale ve výfuku máme ucpávátko, takže tady normálně kulturní pohoda, se tady popovídat, vy čau. Ahoj. A tady máme borůvky. Já. Je to tak, potřebuju jedničku, prosím. Jo. Ano, děkuji. A, dobrý, takže to je takhle, mám tady poloautomat, dvojku, prosím, dvojku. Děkuji, takže to je jako potřeba, trojku, prosím. Super, to je krása. Dobrý, jedeme a uvidíme, kolik potkáme kolo na všeho ještě. Tak jo, tak a 10 kilák od Ostravy, zhruba plus minus autobus s zásobou nějakých 370. Se stál v pohodě až na to, že mě bolí zadek. Co ty? Mě bolí záda. Záda taky nic moc, ale jako záda taky trošku. A to se dá, a ten zadek je ještě horší, nebo kyčel. Takže už se moc těším, až dovoz vystoupit a pokud se protáhnout. Po čtyřech stech metrech? No. Nebo no, jo. Takže to tam bude, bych řeskovalý za tretím. Řejmě jsme tady. Po dvou stech. Někde. Metrech. Jenom kudy co a jak. A vidíme. Tak je to Libros, je to Libros. Tak jsme dorazili správně. Vidíme věci tady. Když jste viděli, tak vypadá náš kufr. Skutečně plný věcí a krámů. Ještě něco namítí. Jsme to mohli umejt. Zásledka ze výfuku už je. Fuč! Je tam asi jenom díra. Dobrotu. No dám si asi nějakou dobrotu, no. Snack, dík, super. Jdem po Ostravě, domičky, už budou to umýt a pak bude probíhat nějaké natáčení. Do večera vlastně, no večeru se prostě musím jenom ubytovat, že a pohoda, přijede krasty a uvidíme. Máme se hezký večer, no a zítra se taky celkem pohoda. To je po dlouhý době celká pohoda, ale vlastně natáčení. Jsem dlouho natáčel. Your dark, at your worst, you're loved and you're cursed. You're high and low, you're high and low. Get out of my head, out of my head. You were high and low. Your dark, at your worst, you're loved and you're cursed. You're high and low, you're high and I.
to je monstrózní prostě. Tady to je opravdu monstrózní. Fakt to tady vidím, roniňátko. Ronin M. Nějaká sada objektivů. Náhledáček, nějaký displej. No. Taková základní vybavička. GH 4, ne GH 3? Ne, to je 3, ale 4 je teďka v plánu bude, no. 4, chci 5 prvnou. 5 je dobrá, 5 je dobrá. No jo. Tak, to už vypadá použitelně. To už jo. To už by šlo, že? Tady to prostředí je fakt fantastický, jako tyhle ty baráky, tady vůbec ta atmosféra. Hustý industriál, fakt pěkná věc, tady prostě... Tady jako jo, tady jako můžu, tady jako... Hodně v pořádku, hodně v pořádku. Děláme první nějaký statický, pak ještě udělám nějaký jízdní záběry a... No a pak už vlastně jenom relax. A dobrý, jsem rád, že jsem to přežil. Dá se dojet do Ostravy i s 15 a bez problémů. No, jo. Zabrzdím. Jde to, no. Když se jde pomalu, tak jo. Kamču. Chci zrnovat. Rovní. Tady potom budou kufru, viď? A máme káry. Děláš live stream? Ne, ne. Dělám si video do vlogu. Super. Jdeme slavit. Ještě na 3 minuty jenom to auto bych to postavil. Dobře. A bych si udělal nějaké jenom samostatné záběry. Okay. Tak jsme zpátky na Librosu, viď? A už jsme tady s Filipem. Čau. Srka. Čau. Já nevím, která tam potřeba. Tady Filip, který má ruce. Mám ruce za sebou. Ruce takhle. Jsou docela dost potřeba. Já tady nejsem. Tady jsou... Ne, Martina, tak samozřejmě si to už tě známe, že jo? To jako mi jako potřeba představa, že dobře. Už jsme se viděli videu mnohokrát. A máš krásnou ruku, Fílo. Tak se mi rozpadá. Ale jo, to půjde, to půjde. A tam vypadne jako ježita. Tady to je vymyšlené. A tady se připravuje zázemí stánku driftoru. A tady máme v plánu nechat tu 15 zhruba tady takhle. Takže vidíme, jestli to klapne všechno. A tady se to musí všechno připravit. Aby zítra už se to jenom otevřelo a hotovo. Takže jdeme to jen trošku připravovat. Vytahala krámy a tak, je tady to fakt celá dost. A tady už nám přijíždí Don Krastovsky. Ano, s naším zapůjčeným galaxíkem. S obrovským headcutterem na svojí 14 a půlce. Máš místo tady. A tady bude tvoje místo. Přesně tak. Nazdar hoši, nazdar hoši, welcome to Ostrava. Hello, Mr. This is Jose. This is Ostrava. Hello, hello Mickey. Stone. Hello, Stone. So, this is your place, yeah? Yes. This is a depot here, so you can park definitely here. This will be nice. This is fucking shit about these things and the floor. Yes, this is fucking this shit floor, yeah. This is very shit. Yeah, we have planned going to the donut garage with car and doing donuts inside donut garage. Okay, no problem. So only I need take out all things in the okay. And then we will do some donuts. Yes, make some donuts. Okay. Destroy some. Okay, no problem. Destroy some tires. Westlakes. Westlakes. Okay, nice, nice. So this is double vlog. Okay, this is double vlog. Yeah. With, double vlogging. And it's very good. It's all very good. So. So you got a lot of cigarettes here? Yes, I am very good smoker. Very good smoker, yeah, yes. Yeah. And your car is very good smoker too? Yes. Here it is. It's a fucking big headcutter. Yeah, this is from this is Batmobile. Yes, it's from Batmobile. From Batmobile. Yes. Batman was you can see this special curiosity holders. Yes, this is... Custom, and this is Pond Welding, bro. This is industrial. Industrial. And this style. Is Miller's Oils. Yeah, plastic. My sponsor. Hey. Hey. This okay. is Westlake. Okay. My sponsor too. And Kirsten Drefet. This is me. It's you. Bro. It's you. Okay, yes. Bro.
It's nice that you made it here. This bitch is my girlfriend. Ah. This bitch is my girlfriend. Mm, she doesn't speak much. No. She's quite... Yes, she's quite doing only a very good blowjob. Ah, that's very, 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 it's very important. Very deep. Good, good. Oh, very good. Nice. Deep throat. And this is my S15. I know. And some people said, this is 14.5. I said, no, this is S15, no 14.5. I can do very nice donuts with this car. Yeah, me too. 9 hodin večer. Potřebujeme už nějaký benzín. A leze to tam, jsme úplně suchý. Musíme dočepovat. 55 litrů, takže ten stík, 1950, pěkný, krásná cena. Je to. Čas čištění zubů a čas jít spaní, podjástý, po večeři, nejedený, spokojený. Čas dobrého spaní, takhle spát. Pojďme zase normální jídlo na akci. Sedím. Dobré ráno, Kresty. Krásné dobré ráno. Auto vrčí, koukám. Ano. Připravuje se, jo? Zakrýváme. Tady tady špatný BMW, tam asi nějaký fail, ne? Menší. Pravděpodobně. Na zůvoj, ale nic. Nevíme, takhle nic nevidíme. Jsme tam stalo, no, ale stavka to. Takže tady samý BMW, takže asi... Tady je asi tak 300 BMW, jeden Nissan a jedno Volvo. To je strašný. No to Volvo je... A moje patáska taky teda. Je to se obvyklá věc tady. Hrozný randál! Ty BMW strašně žvou! Za chvilku mu vybavu a jdu natáčet. Taková pauzička obědová věcí a za chvilku pojedeme! Takže to tak vypadá, co se dá jezdit. Co se tady mluvit nedá. Je to? Nemá cenu nic říkat. Nemá. Tyba, to je randál. A já běhám mezi závodníma autama. Tamhle po trati, kde ty ceny je přestávka, takže... Já jsem se naběhal pár kilometrů, skoro bych řekl, tam a zpátky jsem mrtvej, vybitej displej na monitoru, takže se už blbě natáčí, protože nevím, co natáčí, takže se to úplně nevykazí, anebo je zonáj. To ty, kolik máš energie? No, tak ještě nějaká mi zbývá, se mi to líbí, to je hodně lidí, líbí se mi. To je masakr, není škoda, že to je samý BMW. A líbí se mi ten prostor, jako ten. No, prostor je taky dobrý. A nicméně jsem taky trochu natočil. A až tak fouká vítr, nevím, jestli vůbec bude něco rozumět. No možná, no, možná, snad jo. Menší projížďku v 15 tady pod trati. Taková menší exibiční jízda. Pár koleček jenom, nebudu jim strápit. Chci být na ní hodnej.
mazec. Není to skoro vidět, ale ano. Říkám, ty bolí běhá ten celý den. Že kouříš, ty jo, jinak bys neměl cigáru. Zubákovec, jo? Odpor. OK. Možná jo, ale to nikdo ne. Je 5 hodin odpoledne, všechno mám natočeno, vytočeno, 3 karty, všechny baterky mrtvý, všude řeknou mrtvý, vybitý a už jako víc asi nejde. Takže dneska mám dost, tam se koukám, ale to hrozný randál. Ale záběry mají pěkně, koukám se na ně, ale je to pěkný. Co to udělám? Get out of my head, out of my head. You were high and low. You're dark at your worst. You loved and you cursed. You're high and low. You're high and low. Get out of my head, out of my head. You were high and low. You're dark at your worst. You loved and you cursed. You're high and low. You're high and I brooded in your love. Máme skoro 8 hodin, 7:45, celá akce už skončila, je tady fakt jako prázdno, všechno my tady oxidujeme, vidíme stánek a já tady ještě strahuji data z GoPro, což teda ještě bude chvilku trvat, jsem tady na jednom jsem na 90% a na druhém jsem na 40%, takže si ještě asi chvilku počkám, se tady uklízí, koukám všechno. Nicméně tohle video asi bude hustý, nebo byl hustý, já se tiž nevím, kdy vyjde ten vlog. Ahoj Krasty. Ahoj. A já řekl, že to snad bylo všechno, nicméně máme ještě 50% tady. Ještě už si jednoho bůčka. Paráda. Jede to, tu už si ne, ještě nejsi. Ne, to bylo, já jsem chtěl, můžu? No. Chtěl jsem se zeptat, ty jdeš 15 domů nebo no. Do garáže? Domů. Můžu jenom přes noc nechat jo? V garáži auto, no, abych ho tam nesklál v noci? Jo, jo. Paráda, díky. Jo, nejzač. Tak jeden tam je, jedna goučko, tak tady už jsem to druhý, je to pohoda. No a takhle to zní jako na cestu, to je to pohodovej tapánek, to se tam. A samozřejmě nesmíš se možná na plyn, jenom zlehka, protože je tady malý průchod a to by se nelíbilo motoru. Takže si se jenom zlehoulinka, než tam je ta ucpávka, ale taky to jde, takže dobrý. Už pojedem. To furt importuje, ale už to máme. Takže pokud se to dokonal SM, tak díky. Nás už čeká jenom cesta domů, budeme mrtí, unavený. To je všechno. Díky, že jste to sledovali, nazdílejte to, pošlete to kamarádům. Mějte se pěkně, díky a čau.